Volám Bulovci 14, ujíždím červený Bavorák směrem Plzeňská. Směrem Plzeňská dolů, teď odbočil Bucharovou směr nahoru. Jedeme až do Dunky. Zastavuje. Zastavil, teď se točí a jedeme směr Bělohorská. Na 17, můžeme se tam do Bělohorskou. 17, prostě. Luda, bylo 3 ve 4 taky. Projíždíme ulice Veleslavínská. Luna, já Alka 737, prosím tě, kde ty kluky vidí, že dávají ty průjezdy. Myslím tě, je to nějaká šepá ulička, kdo ví, co se tam děje, jo? Takže směřujte pod Arifmou 4 v Okovice. Máte ho, 314, máte ho.